Senioři jsou každodenní součástí našeho života a taky jsou to právě ti, kteří nám předávají zkušenosti a zážitky. Proto si s nimi v Moravském Žižkově připravil již 8. ročník besedy, plné zajímavého programu a povídání si. Co v rámci dnešní besedy se seniory máte připraveno a kdo se do toho dnešního dne, který jste připravili, zapojil? Pro dnešní besedu se seniory jsme připravili krátký program v podání mateřské školky a Žižkovánku. Přijdou zaspívat mužáci, mužský zpěvecký sbor z Moravského Žižkova. A víceméně jsme pro ně připravili občerstvení, posazení a provedeme s nima takovou neřízenou diskuzi, kdy oni si postěžují na své úskalí a co by chtěli vidět v obci, jak by se to mělo dál posunovat. Kdo se do toho dnešního dne v rámci obce zapojil do těch příprav? Samozřejmě celé Břímě leží na obecním úřadě, na pracovnicích obecního úřadu, kteří připraví prostředí, zabezpečí veškeré náležitosti k tomu spojené. Musím říct, že i zastupitelé k tomu přispívají, protože pak přijdou i sem a diskutují s občany nebo s našimi seniory. To, že setkávání občanů v každém věku je důležité, potvrzuje i radní a kronikář obce Moravského Žižkova Jaroslav Čech. Já jsem rád, že jednou za rok máme možnost se takhle se staršími občany setkat, promluvit si s nimi o tom, co je trápí a co by v obci třeba chtěli zlepšit, nebo co by tady potřebovali pro ně ještě zřídit. My se tedy snažíme pro ně vymýšlet různé aktivity. Tohle je teda jedna z těch tradičních, která se koná vždycky tady v těch jarních měsících. Pro mě jako kronikáře je zajímavé to setkávání i z toho důvodu, že se můžu dozvědět spoustu věcí z těch let už dávno minulých, které třeba v kronice nebyly zachyceny a které aspoň tímhle způsobem pro mě jsou zajímavé tím, že pak můžu formou zápisu do kroniky nebo do zdejšího zpravodaje předat zase dál dalším generacím. Krojen neodmyslitelně patří ke všem obcím, jak na Podluží, tak zde na Hanáckém Slovácku. Trochu mě mrzí, že dneska tady žádnou tetičku v kroji nevidím. Já už sem chodím na to setkání asi 12. rok a zatímco v těch dřívějších letech byly tetičky v těch krojích v převaze, postupně jich začalo ubývat a dneska bohužel ani jedna, takže to mě trochu mrzí. Co si myslíte o mladých lidech, kteří se do těch krojů teprve teď dostávají? Tady zas mám celkem radost, že se tady objevil náš folklorní soubor, který je zárukou toho, že kroje tady v Moravském Žižkově jen tak nevymizí. Škoda, že je to u té starší generace tak. Během odpoledního programu se vystoupení připravili nejenom děti z mateřské školy, ale taky zahrála cymbálová muzika Žižkoviánek, se kterou si mohli seniori taky zaspívat a zhlédnout krátké vystoupení, které si děti připravili jenom pro ně. Co jste si jako cymbálová muzika Žižkoviánek připravili pro dnešní setkání seniorů? Takže my jsme si připravili písničky hlavně pro tady jako naše důchodce, aby si mohli zaspívat, takže klasicky staré lidovky, takové, já tomu trošku říkám odrhovačky, ale prostě ty písničky, které dělají prostě jim radost. Co si myslíte o tom, že obec něco takového pro občany tady připravuje? Já si myslím, že je to hodně dobrá myšlenka, protože kde jinde se vlastně můžou takhle staří lidi potkat než na takových akcích. Myslím si, že je to super a hlavně už tím, že je to 8. ročník, tak jakože je to navštěvovaná dost událost, takže si myslím, že to je jako fakt super, protože to, co prostě oni pro nás dělali dřív, tak my jim aspoň trošku můžeme oplatit tady. Co říkáte na to, že obec vůbec něco takového pro seniory pořádá tady? No, my jsme strašně rádi, že to pro nás pořádá, my se na to těšíme. Takový krásný program tady udělali děti mateřské školy, cymbálka, Žižkoviánek, to je krásné, že si na nás myslí. Ty děti, ty nejmenší, jsou nejmilejší, samozřejmě všechno, všechno je tady fajn. Setkáváte se s kamarádkama třeba u skleničky vína doma? Ne, ale tak naplkano.
Jedno z vystoupení si připravili samotní mužáci z Moravského Žižkova, kteří svými zpěvy obohatili program a seniori se tak mohli s nimi zaspívat při skleničce dobrého vína, které věnovali místní vinaři. My jako mužácký sbor z Moravského Žižkova patříme do oblasti Hanáckého Slovácka, takže náš repertoár je z těchto písní převážně vybraný. Samozřejmě i z okolních regionů sem tam zabrusíme na Podluží nebo tak něco, ale hlavní osa našeho zpěvu a páteř je Hanácké Slovácko. Kolik vás jako mužáků účinkuje? Záleží jak kdy, no. Když se zejdeme náhody, to je nás tady 17, dneska je nás tady myslím tak 2/3, no. Co říkáte na to, že obec pořádá něco takového pro seniory? No, já už jsem taky senior, takže já to jedině schvaluju. Je to dobrá věc samozřejmě, protože lidé se sejdou, hlavně ti starší, mladší generace už na něm možná nemá ani takový čas nebo takhle a tak si aspoň povykládají, co se kde děje a pobaví se. Je to pěkná tradice a jsou rád, že to tady je.